Děkuji pěkně za pozvání i za uvedení. Mé téma není úplně ostře vymezené, v celku očekávatelně souvisí s tím, čím se nejvíce zabývám, to je s ústavním právem, respektive možná s ústavou v uším slova smyslu, jelikož si zanedlouho připomeneme z té výročí přijetí ústavní listiny, tedy té definitivní ústavy, která provázela první republiku, tak možná to bude určitá linka. Nesetrvám nicméně pouze u té ústavní listiny, zmíním se vůbec o několika základních přelomových možná dokumentech našeho ústavního vývoje. Předešlu tomu takovou obecnější poznámku a skončím u současných ústavních poměrů. To by mi nemělo trvat déle než hodinu, spíše to bude o něco kratší, tak aby nám zbyl nějaký čas do těch 17:45, kdy zase odejdu, abychom si spolu mohli povídat, budete-li mít toto zájem. Přičemž z toho, o čem budu mluvit ve vztahu k historii, se pokusím vypíchnout něco, co má právě dopad na dnešek. Ústavní právo do určité míry vychází z toho, co je předmětem politického myšlení, politické teorie či dějin politického myšlení. Zkrátka ty velké ideje, myšlenky, impulzy, převádí do řeči článků či paragrafů, přičemž o těch článcích a paragrafech dnes budeme mluvit relativně méně. Jedno z takových velkých témat, která procházejí dějinami politického myšlení v Evropě v zásadě od doby jeho vzniku, to znamená posledních téměř 2500 let, je téma, jakou roli přiznat v uspořádání moci a ve výkonu moci osobnostem, konkrétním lidem, a jakou roli přiznat institucím. Zkrátka klást větší důraz na pravidla a instituce, anebo klást větší důraz na osoby. Je to linka, kterou můžeme odvozovat od Platona, pokračuje přes Aristotela, pokračuje k Machiavellimu, k Humeovi, k Montesquieuovi v 18. století, k federalistům a pokračuje potom do století 20. do celé řady moderních konotací, moderních kontextů. Karl Popper, což je právě významný autor 20. století, původem Rakušan, respektive rakouský žid, který nicméně významnou část svého života prožil v anglosaském světě, vyslovuje se ve prospěch těch institucí, pravidel proti lidem, proti těm konkrétním osobám, přičemž tu linku spočívající v důvěře v osoby odvozuje od Platona. Tu linku vidí jako nebezpečnou z toho důvodu, že ji spojuje s očekáváním osvícených monarchů, osvícených absolutistů či osvícených diktátorů. Něco takového právě vidí u Platona, jako kdyby stačilo, že najdeme toho, kdo je hoden naší důvěry, jako kdyby stačilo, že najdeme ideálního vládce a pak už se o něj nemusíme starat, pak už se nemusíme starat o politiku, pak už se nemusíme starat o podmínky vládnutí, protože on to všechno vyřeší za nás. A Karl Popper má pocit, že je velmi pravděpodobné, že se přehmátneme, že zkrátka nevybereme toho ideálního, ale i kdybychom toho ideálního vybrali, tak je otázka, jestli on tím ideálním mudrcem zůstane. Zkrátka Karl Popper má pocit, že trošku podceňujeme působení moci na jednotlivce, což je téma, které bývá častokrát spojováno s význačným britským liberálním historikem přelomu 19. a 20. století Lordem Actonem, z něhož zpravidla bývá citována jedna jediná sentence obsažená v jeho korespondenci, a to je sentence pravící: moc korumpuje, absolutní moc korumpuje absolutně. Takže i když najdeme toho mudrce, i když najdeme toho ideálního vládce, je otázka, jestli on zkrátka tím ideálním zůstane, svěříme-li mu veškerou moc. Právě Karl Popper je tedy jedním z těch autorů, ale našli bychom další mezi těmi, které jsem zmiňoval, jako je právě Scott Hume, anebo jako je do určité míry Francouz Charles Montesquieu. Najdeme tedy důraz na to, že samozřejmě nejsnazším vyřešením tohohle dilematu, jestli spíše instituce, pravidla, normy, anebo lidé, nejsnazším vyřešením je symbióza, tedy obojí. Karl Popper to ukazuje na příkladu pevnosti, kdybychom měli zvažovat, jestli je pro nás lepší dobře vybudovaná pevnost s pevnými zdmi, anebo statečná posádka. Samozřejmě, že je ideální, když máme statečnou posádku bránící pevnost, protože pokud máte dobrou pevnost se zbabělou posádkou, nebo silnou posádku, která nicméně není chráněna žádnými hradebními zdmi, velmi pravděpodobně útoku těch, kteří přicházejí z vnějšku, neodolá. To je tedy
První poznámka. Ideální je symbióza, ideální je vědomí, že ať vymyslíme vztahy mezi institucemi, jak chceme, ať napíšeme ústavu sebelepší, vždycky se nám to může zhatit s přihlednutím k tomu, že do těch orgánů, do těch institucí, do těch pravidel zkrátka posadíme neúplně vhodné lidi. Buď protože jsou hloupí, nebo protože to jsou mafiáni, nebo protože mají nejrůznější nežádoucí aspirace, jak vlastně s tou mocí naložit, jestli ve prospěch svůj, ve prospěch svých bližních a tak dále, neslouží obecnému zájmu. Ať tedy vymyslíme ústavu sebelepší, vždycky to může špatně dopadnout. Na druhou stranu z těch důvodů, o kterých jsem mluvil, těžko spoléhat na to, že si jenom vybereme toho ideálního a nebudeme uvažovat o jeho institucionální kontrole či institucionálním soukolí. Tenhle důraz na tu symbiózu, na tu vzájemnou podmíněnost mezi institucemi a lidmi se trošku podobá tomu, o čem se v politickém či právním myšlení posledních desetiletí občas mluvívá jako o Birkenfeldeho paradoxu, což je paradox pojmenovaný po německém profesorovi ústavního práva, bývalém soudci Spolkového ústavního soudu, přičemž ten paradox v zásadě upozorňuje na to, že moderní, sekulární, či chcete-li liberální stát, neobejde se bez liberální společnosti, pakliže nemá přestat být liberálním státem. V čem to vlastně spočívá ten paradox? Ten spočívá v tom, že má-li být stát liberální, nemůže vynucovat liberální hodnoty, nemůže vynucovat toleranci, nemůže vynucovat respekt k jinému, nemůže vynucovat svobodu, protože pokud to vynucovat bude, přestane být liberálním státem, který je založený právě na respektu k jinému, na svobodě a k toleranci. Tedy zkrátka ten liberální stát potřebuje společnost složenou z lidí, pro které svoboda, respekt k druhému, respekt k odlišnosti je hodnotou. Pokud takovou společnost nemáme, pokud pro lidi svoboda, rovnost, tolerance málo znamená, tak s tím zásadně ten stát nedokáže nic udělat. Leda, že se stane státem vynucujícím tyhle hodnoty, ale tím pádem přestane být liberálním, stane se vlastně do určité míry represivním. Mluvím-li o liberální společnosti, tak samozřejmě nemám na mysli karikaturu. Dnes to vypadá, že liberalismus stává se sprostým slovem. Mám na mysli spíše liberální společnost, která zkrátka ctí ty hodnoty, o kterých je řeč, pro kterou dominantní hodnotou je svoboda. Zatímco dneska má-li být liberalismus karikován, tak bývá karikován s odkazy, řekněme, na vývoj amerického liberalismu posledních 30, možná 40 let, ve kterém jakoby ve stále menší míře jde o svobodu a ve stále větší míře nastupuje agenda kulturních identit nebo menšinových práv. A takovýhle liberalismus s tou konstrukcí liberálního konstitucionalismu či liberální demokracie, o kterých ještě budu mluvit, má málo společného. Takže je-li řeč o liberální demokracii, míní se tím zkrátka demokracie omezená v tom smyslu, že tu není neomezená většina, že je omezena právě menšin, ale taky právě jednotlivců, že je omezena důrazem na svobodu. V takovéhle společnosti, té liberální společnosti, můžeme předpokládat určité vzorce chování, nebo máme tendenci předpokládat určité vzorce chování, které jakoby jsou za ústavními texty. Proto nejsou ústavy kazuistické, proto nejsou ústavy všezahrnující, proto ponechávají určité prostory neupravené, protože vždycky vycházejí z toho, že některé věci se prostě nedělají, protože pracují s tím, že lidé se vyznačují nějakou konvenční rozumovostí, konvenční inteligencí. To byl ostatní odkaz, který ve druhé půlce 19. století býval nejčastější v britské debatě, ve které se upozorňovalo na to, že z hlediska ústřední doktríny britského ústavního práva je parlament suverénní, to jest neomezený. A ta debata upozorňovala na to, jestli s tím není spojeno nějaké riziko, jestli neomezený parlament nemůže být tyranským parlamentem, parlamentem, který třeba nařídí formou zákona, že modroocí blondiáci buď nesmí po 8. hodině vycházet, anebo je třeba zákonem odsoudí k smrti. A to, ten argument, ten protiargument, byl vlastně, ale proč by to ti gentlemani sedící v parlamentu dělali? Jak by je něco takového napadlo, jak by to mohli usnést? A pakliže by to nakrásně usnesli, kde bychom našli soudce, který by takový zákon použil? Kde bychom našli toho, kdo by ten zákon respektoval?
Ve chvíli, kdy žijete v dojisté míry idylickém 19. století, můžete pracovat s tím, že některé věci se prostě nestanou. Ve chvíli, kdy se v čase posunete do 20. století, tak vidíte, že spoléhání se na to, že některé věci se nestanou, leckdy nestačí, protože leckteré věci se stanou a proto jim mimo jiné prostředky ústavního práva pokoušíme se bránit. Vždycky nicméně spoléháte na určité lidi, na to, že některé věci se spíš dělají nebo nedělají. V prostředí současné americké diskuse hodně reflektující jednání prezidenta Trumpa se upozorňuje na to, že právě tyhle nepsané normy, tyhle nepsané konvence amerického ústavního práva se trošku drolí. Mezi ty normy patří tolerance či respekt k oponentovi. To, že jsem já vyhrál a ten druhý prohrál, neznamená, že ho musím zašlapat. To, že ten druhý vyhrál a já jsem prohrál, neznamená, že se nutně musím oběsit, protože se to časem může změnit. Konec konců jeden i druhý jsme Američané. Ve chvíli, kdy tohle převedete do slovníku přítele a nepřítele, ve chvíli, kdy vyhraje ten druhý, bude to katastrofa, proto nezbytně nutně musím vyhrát já a pokud nevyhraju já, tak je to důsledkem nějakého spilknutí Matrixu, židobolševického, temných sil a tak dále a tak podobně a proto takovou prohru nepřijmu, protože vlastně není možná taková prohra, tak potom se vám logicky rozpadá to, čemu se říká ústavní konsenzus, rozpadá se vám shoda na tom, že zkrátka musíme a chceme být pospolu, a debatujeme pouze o tom, ze jakých podmínek, jakými způsoby máme ty své neschody řešit. A není to samozřejmě jenom něco, co se týká Trumpovské Ameriky. Mezi tuhle toleranci, respektive respekt k tomu protivníkovi, oponentovi, potom patří i to, že přestože mám toho času moc, protože jsem držitelem prezidentského úřadu a moje strana má v držení kongres, tak tu moc nikdy nezneužívám nebo nevyužívám na plných 100%, protože chci udržovat předpoklady té soutěže. To je pro mě podstatné, že se může střídat pravolevé kyvadlo, nebo nazvěme ho, jak chceme, ale že zkrátka ta moc může oscilovat, cirkulovat. Ve chvíli, kdy vlastně nechci, aby cirkulovala, protože ji chci navěky pro sebe, pro svoji stranu, no tak potom úplně vybočuju z toho, co je vlastně součástí toho dosavadního ústavního konsenzu. A právě s tímhle, tedy s tím odmítáním tolerance, s odmítáním nepsaných limitů, s odmítáním vzájemného respektu, se v tom stávajícím světě setkáváme ve stále větší míře. Velmi často je to pod hlavičkou nástupu populismu, který se řídí hesly vraťte vy elity, odcizené elity, vraťte moc lidu, přičemž lid je ten, za koho mluvím já, tím se to pozná. Současně budu-li držet moc já, bude jí vlastně držet lid. A pak, když drží moc lid, tak potom jsou vlastně zbytečností všechny ty triky, které používají elity ke zdůvodnění své vlády, všechny ty triky, jako je omezená moc, jako je dělba moci, jako je vláda práva. Tedy bude-li moc držet někdo, kdo je autentickým mluvčím autentického lidu, tak potom všechna omezení moci jsou vlastně zbytečná. Ale nemusí jít jenom o nástup populismu, může jít i o to, co vidíme v našem bezprostředním okolí v Polsku či v Maďarsku, kde se mluví o tom, že vzniká nějaký nový fenomén, nějaká nová kvalita, která neodpovídá té naší dosavadní představě demokracií, chcete-li těch liberálních demokracií omezených, vystužených ústavou, ale neodpovídá ani klasické představě autoritářských či totalitních režimů, které jsme znali ze Španělska, z Portugalska nebo z naší části železné opony. Že je to zkrátka něco jiného, co vyžaduje nějaký nový způsob popisování jako hybridní režimy. Režimy, ve kterých se sice konají volby, ale držitel moci si dává hodně záležet na tom, aby ty volby nemohly dopadnout jinak, než zase vyhraje. Ne v tom smyslu, že by vysypal z volební urny nevhodné lístky a nasypal tam jiné lístky, ale spíš, že si přizpůsobuje volební systém, že si ve svůj prospěch kreslí volební obvody, že koncipuje volební kampaň tak, aby svědčila jemu a nikoli v opozici. Jsou to vlastně soft, jsou to měkká opatření, která každopádně vedou k tomu, že ty režimy se stávají hybridními. Základní úskalí, před kterým stojíme ve chvíli, kdy koncipujeme ústavy, a uvidíme to za chvíli, až budu mluvit o té naší ústavní historii, základní úskalí je v tom, že my nemůžeme moc znehybnit, my nemůžeme přepálit pojistky, my nemůžeme stanovit takové kontroly, aby nebylo možné moc zneužít, protože když to uděláme,
tak sice nebude možné moc zneužít, a tak ji nebude možné využít. Ona se zkrátka nebude schopna hnout z místa. A mít veřejnou moc, která se nemůže hnout, je vlastně zbytečné, k čemu by nám byla. V té chvíli vlastně veřejná moc nechrání slabé, nechrání ale silné, nicméně ti silní se o sebe postarají sami. Takže my nemůžeme eliminovat to riziko zneužití moci tím, že ji znehybníme a současně ji nemůžeme ani nadmíru uvolnit ruce, protože platí poučka, kterou ve druhé půlce 18. století asi nejsrozumitelněji sformuloval James Madison, jeden z tvůrců americké ústavy, kdyby lidé byli andělé, nepotřebovali by vlády. Ale jelikož jsou andělé, jelikož nejsou andělé, vlády potřebují, no a tím pádem je musíme učinit alespoň z části efektivními. Hledáme tedy rovnováhu. Současně při koncipování ústav funguje něco, čemu se někdy říkává konstitucionalismus strachu. Strachu z moci, ale i strachu z jednotlivců. Velmi často je to strach z minulosti. Pokud koncipujete ústavy, hledíte do minulosti, jakoby znovu vybojováváte minulé bitvy. V konkrétních zemích je to velmi dobře patrné, co vlastně v minulosti byla ta ústavní selhání, již se ten nový systém, ten nový režim pokouší vyvarovat. Velmi zřetelné to bylo v Německu při koncipování základního zákona v roce 1949, kdy se vlastně nevymezovali vůči hitlerovské třetí říši, protože bylo vcelku evidentní, že ta je úplně mimo, tam žádný prvek kontinuity být nemůže, ale velice cíleně se vymezovali vůči Výmarské republice, protože selhání Výmarské republiky považovali za důvod, proč nastoupil Hitler. A proto vlastně ty jednotlivé instituty, které byly ve Výmarské republice nadužívány, respektive zneužívány, potom v nějakém základním zákoně vůbec nenajdete. Úplně stejné by to bylo, když bychom pozorovali vznik ústavy páté republiky francouzské, kdy je zřejmé, že jak třetí republika, tak čtvrtá republika trpěla neakceschopností výkonné moci. A proto základní zadání v roce 1958 pro tu novou ústavu je učinit výkonnou moc akceschopnou. Oslabit tím pádem parlament. A mohli bychom pokračovat do Latinské Ameriky, ale do určité míry je to vidět i u nás. Tak to je možná úvodní poznámka o nutnosti vyvažovat lidi, vyvažovat mocenské uspořádání, vyvažovat instituce. Pokud jde o tu druhou část mého povídání, tak ta se tak či onak vztahuje k tomu datu 100 let od přijetí ústavní listiny. Ústavní listina nicméně nebyla prvním ústavním dokumentem, nebyla první ústavou Československa. Tou první ústavou byla prozatímní ústava z roku 1918, přesně řečeno z listopadu 1918. Jak víte, 28. říjen odehrává se v režii Národního výboru, tedy nějaké platformy domácího odboje, a právě tenhle Národní výbor se stává základem Národního shromáždění, který je klíčovým orgánem té prozatímní ústavy z roku 1918. V zásadě až do jejího vyhlášení nebyla oficiálně vyřešena otázka formy státu, jestli tedy Československo bude republikou nebo čím vlastně bude, zatím se mluví o československém státu. O Československé republice se nemluví konec konců ani v té prozatímní ústavě, ale tím, že prozatímní ústava počítá s funkcí prezidenta republiky, tak z toho se dá dovodit, že tedy patrně ona sama sebe označuje za republiku. Každopádně ve chvíli, kdy byla ta prozatímní ústava přijímána, prezident republiky byl ještě v zahraničí, což byl možná jeden z důvodů, proč jeho význam uvnitř toho ústavního systému byl přinejmenším v ústavě velice omezený. Když bychom se nějak pokoušeli popsat tu formu vlády, politický režim nastolený prozatímní ústavou, tak bychom o něm asi mluvili jako o vládě shromáždění v kontextu jednoty moci. Zkrátka klíčovým orgánem je Národní shromáždění, to volí prezidenta, to volí vládu, jemu jsou všechny orgány odpovědné, ono tu moc vlastně drží. To je v podmínkách vývoje ústavního uspořádání na našem území určitý exces, který nemá příliš dlouhého trvání, v zásadě trvá pouze několik měsíců. Vrátíme se k němu alespoň papírově po roce 1960. Z hlediska
téhle té doby, která souvisí s prozatímní ústavou, stojí za vypíchnutí jedna skutečnost, která pak má dlouhodobější důsledky v českém, respektive československém ústavním právu a ústavní praxi. To Národní shromáždění nebylo volené, což je tedy asi v podmínkách vzniku nového státu, tedy řekněme v revolučních podmínkách, vcelku pochopitelné. Důsledkem toho, že nebylo volené, nicméně bylo to, že poslanci neodvozovali své mandáty od voličů, ale v zásadě od přízně politických stran. Ta politická strana někoho vybrala, ale měla pocit, že klidně taky mohla vybrat někoho jiného. Jinými slovy, ten mandát nepatří Novákovi nebo Dvořákovi, ale patří té straně a ta tam klidně může poslat i Opičku nebo Vomáčku nebo kohokoliv jiného. A tohle se ukázalo být značně praktickým, protože už v tom krátkém období po vzniku Československa se vyskytly případy střetů mezi poslanci a jejich politickými stranami, kdy ti poslanci měli pocit, že oni jsou držiteli mandátu, oni mají reflektovat své vlastní svědomí a vědomí, sloužit co možná nejlépe občanům, zatímco ty politické strany na ně hleděly spíše na prodlouženou ruku své politiky. A tenhle ten model, který se potom promítl v to, že ti poslanci bývali zbavováni mandátu, přetrval po celou první republiku a přispěl k té, řekl bych, až přehnané síle politických stran, což má potom zase nějaký důsledek, o kterém se ještě zmíním. Z hlediska typologie, ne teď už režimu, ale ústav, je ta prozatímní ústava zajímavá tím, že spadá do typu, který bývá někdy označován jako malá ústava, že je velmi útlá, ale ne na počet znaků, slov či článků, ale z hlediska záběru. Ona se vlastně týká jenom vztahů mezi nejvyššími orgány státní moci a všechno ostatní ponechává nějaké budoucí úpravě. To je něco, s čím se setkáváme častěji v Polsku, nicméně krátce téhle myšlence byla věnována určitá debata i v roce 1992 při vzniku České ústavy, jestli tedy místo úplné plnohodnotné ústavy neomezit se jenom na nějakou ústavu malou, která bude pojednávat právě jenom o těch vztazích nejvyšších či vrcholných orgánů státní moci a všechno ostatní by se ponechalo až parlamentu zvolenému v samostatné České republice se zvláštním mandátem, respektive s legitimitou, vytvořit novou ústavu. Protože ten, kdo byl vlastně tvůrcem České ústavy, byla Česká národní rada zvolená v červnu 92, velmi pravděpodobně ne s očekáváním, že právě tahle Česká národní rada přispěje k dekonstrukci Československa, anebo že ona se stane vlastně fakticky ústavodárným shromážděním. Každopádně tahle myšlenka, že by mohla vzniknout malá ústava, se neprosadila, dávám ji tedy do závorky. Prozatímní ústava v té podobě z listopadu 1918 fungovala jenom velmi krátkou dobu, protože byla dvakrát novelizována. Ten první případ byl málo významný, to bylo jen zvýšení počtu poslanců reprezentujících Slovensko. Ten druhý případ byl ale významnější, to byla novela z jara 1919, která se týkala postavení prezidenta. Když totiž prezident Masaryk vrátil se do vlasti a ještě ve vlaku, říká se, dali mu přečíst prozatímní ústavu a zjistil, že jeho postavení v té ústavě je v zásadě nijaké, nedával na jeho přílišné nadšení. Hodně to souviselo s tím, o čem vlastně přemýšlel, když se vracel do Evropy, o čem spíše ve světové revoluci, protože mimo jiné zaobíral se myšlenkou, jestli by vlastně nebylo pro to nové Československo nejprospěšnější, když by se stal někým na způsob diktátora a ten stát oživil, uvedl do života, konsolidoval, zkrátka za pomoci takových mimořádných pravomocí, pro něž nicméně ta prozatímní ústava teda nevytvářela ani stínovou oporu. Takže ta míra nespokojenosti se slabým postavením projevila se v jednání s představiteli politických stran a výsledkem tedy byla ta novela z jara 1919, která je pro nás asi významná v tom smyslu, že když bychom se podívali, jak vypadá kompetenční katalog tehdy prezidenta republiky, tak zjistíme, že se příliš neliší od toho stávajícího. Tedy od roku 1919 se vlastně úprava postavení prezidenta republiky, pokud je jeho kompetence, plus minus přebírá, nicméně se umisťuje do jiných a nových kontextů, z nichž potom plyne, že ne všechno, co měl mít možnost dělat Masaryk, nutně musí mít možnost dělat prezident České republiky, právě protože záleží na tom kontextu. Tolik tedy pár slov k tomu, co předcházelo přijetí samotné ústavní listiny, o které se v zásadě debatovalo
už někdy od toho května 1919, protože bylo zřejmé, že ta debata o vztahu mezi prezidentem, vládou a Národním shromážděním bude předznamenávat tu úpravu v definitivní ústavě. Že zkrátka to, jak si to řekneme teď a jak si to sepíšeme teď, ušetří nám do budoucna čas. Ta debata byla velmi důkladná, v Národním shromáždění k tomu byl zvolen ústavní výbor, složený z velmi renomovaných poslanců, jednající v součinnosti s vládou, přesně řečeno s ministrem vnitra a s řadou vládních expertů. Díky tomu, že ten výbor jednal důkladně a řadu měsíců, se dá říci, že když potom probíhala debata přímo v Národním shromáždění, přímo v plénu, tak už byla velmi krátká a formální a v zásadě se omezovala na stanoviska politických stran, protože se v zásadě všechno podstatné vyřešilo předtím. Byla tam řádka neuralgických bodů, jedním z těch neuralgických bodů už tehdy bylo to, jakou roli má mít v československém ústavním systému referendum. Veliká debata se týkala odluky církve od státu, něco, co se vlastně řeší až v současnosti, mimo jiné za pomoci takzvaných církevních restitucí, probublávala tou diskuzí otázka postavení menšin, respektive vztahu Čechoslováků a Němců v menší míře Maďarů. A pak byly další otázky, mezi nimiž asi zvláštní roli hrála struktura parlamentu. To prozatímní Národní shromáždění bylo jednokomorové, a dobová levice, tedy zejména sociální demokracie, byla nakloněna tomu, aby i ten definitivní parlament byl jednokomorový. Levice je v zásadě jednokomorovým parlamentům vždycky nakloněna, protože dvoukomorové parlamenty jsou instrumentem, který má chránit status quo. Abyste zkrátka neprováděli příliš rychlé, příliš razantní, příliš zbrklé změny. A nebo když už chcete změny provádět, tak raději na základě vícenásobného uvážení a tak dále a tak podobně. A ve chvíli, kdy jste levice, zejména levice po první světové válce, tak chcete rychle měnit společenské poměry v Československu, v Rakousku, ve Velké Británii a v jiných zemích v Evropě. A chcete-li něco dělat rychle a razantně, no tak nevyhledáváte institucionální překážky vašeho úsilí. A proto v zásadě levice po první světové válce, bez ohledu na to, o jakou zemi mluvíme, je zastáncem jednokomorového parlamentu. Z těchže důvodů nicméně není překvapivé, že ty spíše konzervativnější strany, nebo po první světové válce se říkalo občanské strany, taky pravicové strany, byly zastánkyněmi spíše dvoukomorového parlamentu. Protože měli pocit, že je to něco, co otupuje revoluční spěch, protože je to něco, co snižuje riziko, že v zákonodárné práci vznikají chyby a činnost Národního shromáždění toho prozatímního, evidentně toho revolučního, evidentně dokládala, že ten jednokomorový sbor generuje poměrně hodně chyb. Takže tohle byla velká debata, která skončila kompromisem. Nakonec se tedy řeklo budiš, nechť vznikne druhá komora, nechť vznikne senát. Nicméně levice, zejména sociální demokracie, vyvzdorovala si, že bude úplně volený, což původně nebylo představou těch pravicových stran, že bude v zásadě stejně vypadat jako poslanecká sněmovna a že bude slabší. A to se zase určitým způsobem projevilo v míře jeho recepce, v míře jeho přijetí. Novinkou v tom ústavním uspořádání bylo zřízení ústavního soudu, což my dnes považujeme už za samozřejmou instituci, ale na začátku 20. století nebo v tom roce 1919-1920 to bylo velmi neobvyklé. V zásadě ve stejné době, jako u nás, to vzniklo i v Rakousku, ale každopádně jinde v Evropě se v meziválečném období s ústavními soudy nesetkáte. S ústavním soudnictvím jako s metodou soudního přezkumu ústavnosti zákonů se setkáváme tehdy ve Spojených státech. Pokud jde o postavení prezidenta, tam platí to, co jsem už říkal, v zásadě se překopírovalo to, co bylo stanoveno na jaře 1919. Díváme-li se na úpravu vlády, tak ve srovnání s tím stávajícím nám nemůže uniknout, že tam není vůbec vypíchnutý předseda vlády. Proto není úplně případné, když se ty dnešní spory prezident republiky, předseda vlády převádějí do toho kontextu meziválečného a řeší, co býval Masaryk mohl nebo nemohl, protože zkrátka ty ústavní poměry jsou jiné. To, že překopírováváme do značné míry kompetenční katalog prezidenta, neznamená, že překopíráváme všechno.
Když nicméně mluvíme o ústavní listině, respektive když mluvíme o tom meziválečném ústavním systému, nemůžeme vlastně smlčet něco, co z té ústavy vůbec nevyčteme. Nemůžeme smlčet to, že byl výrazným způsobem ovlivněn sílou politických stran a že díky tomu vlastně fungoval v určitém prostředí, v němž ta zásadní moc, moc rozhodovat o tom, co se bude dělat, je do značné míry postavena mimo ten ústavní systém. Někdy se tomu říká prvek vnějšího řízení. Konkrétním zhmotněním té síly politických stran je z části už to, o čem jsem mluvil. To znamená, máte-li poslance či senátora, který se rozejde s vedením politické strany, tak to vedení politické strany nejenom, že má možnost ho příště nepostavit do voleb, což je vcelku běžné, ale má možnost ho zbavit mandátu, což už není tak úplně běžné, protože v té chvíli z toho poslance či senátora děláte jenom poslušného psíčka, prodlouženou ruku té politické strany, a takovému parlamentu potom pochopitelně chybí individuální autonomie, kreativita, osobní statečnost. Nicméně ta síla politických stran se projevovala i v lecčems jiném. To zhmotnění je vyjádřeno v takzvané pětce, v instituci pětky, která byla během první republiky různě transformována, vznikla už na začátku 20. let v době nemoci prezidenta Masaryka, a právě tahle pětka jako vedení lídrů politických stran byla vlastně tím politickým orgánem, který stanovoval československou politiku, a vláda a parlament tu politiku už jenom realizovali. Takže nejde o to, jestli byl senát slabý, ale parlament jako celek byl slabý, protože politika se nerodila v něm, ale byla mu implantována. Vedle tohohle fenoménu pětky je to i druhý mimoústavní orgán, fenomén hradu. Ten má v zásadě určitou ústavní oporu v tom punktu, že tím jádrem hradu je úřad prezidenta republiky. Nicméně hrad je mnohem více než úřad prezidenta republiky. Je to úřad prezidenta republiky, autorita Masarykova, součástí hradu je Edvard Beneš, respektive ministerstvo zahraničí, součástí hradu jsou frakce různých politických stran, součástí hradu jsou legionáři, sokolové, a mohli bychom pokračovat. Takže to, co je pro ten československý ústavní systém typické, je, že je do určité míry stínový. Ne, že by nefungoval, ale funguje trošku jako pimprlové divadlo, dalo by se říci. Ti loutkáři jsou za scénou, nikoliv na té scéně. To má zase určitý význam v tom smyslu, že když po roce 1945 stává se dominantním orgánem řízení československé politiky něco, co je zase vlastně mimo ústavní, a to je Národní fronta, tak to nikomu nepřijde tak úplně divné, protože s tím máme určitou zkušenost. A když potom po roce 1948 je Národní fronta nahrazena vnějším řízením v podobě KSČ, tak to vlastně zase není nějaký zlomový předěl, nějaký zlom, protože tady tu zkušenost, že fungují nějací loutkáři, máme v sobě dlouhodobě zafixovanou. Současně se dá asi říci i to, že to meziválečné Československo nebylo zase úplně vzorovou zemí z hlediska respektu k ústavě, protože zmiňoval jsem ústavní soud. Ústavní soud se pokusil na začátku své existence, na začátku 20. let, vydat poměrně významný nález, ve kterém označil praxi, kdy parlament zmocnil vládu, aby přijímala místo zákonu nařízení s mocí zákona. Takovou praxi označil za protiústavní, protože měl pocit, že se tím vlastně parlament může dostat na vedlejší kolej, respektive že se vůbec může vyautovat. Shodou okolností přesně tohle se stalo v tom výmarském Německu, o kterém jsem už mluvil, ne přímo na začátku 20. let, ale později. A tenhle ten silný nález ústavního soudu z počátku 20. let byl ignorován, protože se ho vlastně nechtělo poslouchat. Zdálo se být praktické využívat těch nařízení s mocí zákona, a to, že ústavní soud říká, že je to protiústavní, ne, tak někdo si to myslet může, někdo si to nemyslí, my si to uděláme jinak. Tak to je asi jeden z dokladů toho,
že autorita projevovaná vůči ústavě či ústavním orgánům nebyla úplně přehnaně vysoká. Můžeme u té ústavní listiny sledovat něco, čemu se dá říkat nenaplněnost, protože ústava asi předpokládala, že budou přijaty zákony, které umožní eventuálně vyvozovat úřední odpovědnost vůči prezidentu republiky a ministrům, ale ty zákony prováděcí nikdy přijaty nebyly. Nebyl ostatně přijat ani ten prováděcí zákon o referendu a mohli bychom ještě nějakou chvíli pokračovat. Takže ta míra respektu nebyla úplně přehnaně vysoká. Koneckonců tomu ústavnímu soudu se stalo nejenom to, že nebyla úplně ctěna jeho judikatura, ale stalo se mu i to, že když byla té první generaci soudců, když jim vypršelo funkční období v roce 1931, tak trvalo 6 nebo 7 let, než byl ústavní soud znovu naplněn, protože vlastně nikomu nechyběl. Nebylo úplně snadné domluvit se na tom, kdo by byli ti budoucí soudci, no a trvalo to prostě roky. Což je něco, co nám z dnešního hlediska přijde málo akceptovatelné, ne že bychom neměli náběhy, zejména v závěru prezidentství Václava Klause, jeho chuť podílet se na obsazování postů soudců ústavního soudu nebyla úplně velká, ale bylo to předmětem permanentní kritiky, zatímco za té první republiky ne tak úplně. Čímž nechci říci, že by první republika nebyla úžasná, chci jenom říci, že v souvislosti s ústavní listinou se někdy mluví o mýtu ústavní listiny a on je zkrátka založený na tom, že to, co přišlo poté, bylo tak strašné, že dodatečně si to vlastně všechno zpěkňujeme, optimalizujeme, vylepšujeme, aniž by si to možná nutně vždycky zasloužilo vylepšovat. Současně se dá říci, že to, co jsme si z toho vztahu k ústavní listině odnesli, respektive z toho fungování ústavního systému, byl právě ten pocit určitého znechucení tím přepjatým politickým stranictvím, tou silou politických stran, tím, jak si politické strany rozparcelovaly veřejný prostor. A důsledkem tedy toho bylo, že když se po roce 1938 zjednodušovalo politické spektrum, nikomu to nevadilo, že když po roce 1945 se zjednodušovalo politické spektrum, tak to vlastně bylo vítáno. Takže politické strany místo, aby pracovali s tím, že musí stále znovu a znovu bojovat o přízeň veřejnosti, tak sami sebe vnímali jako věčné instituce a trošku se jim to vymstilo. Zase je to něco, co bychom, myslím, v analogii Volné mohli najít v 90. letech, kdy politické strany nesporně mimořádně významná instituce pro každou soutěživou demokracii trošku přepálili svůj význam. Protože pokud někdo tvrdí, chcete-li se vyjadřovat kriticky k politice, chcete-li se jakkoliv vyjadřovat k politice, vstupte do politických stran, nebo založte si politické strany a s nimi vyhrajte volby, což v 90. letech byl velmi běžný argument. Pokud tedy někdo se pokouší monopolizovat veškerý veřejný prostor ve prospěch politických stran a ty politické strany se ukáží být institucemi zdaleka ne andělskými, tak potom se jim může stát a nám s nimi, že se otřese, až rozpadne politický systém a z důsledky žijeme my dnes. Ten rozpad politického systému kolem roku 2010 je evidentní, ten přinesl na scénu Věci veřejné, později Tomio Okamuru a hnutí ANO Andreje Babiše. A to jsou vlastně všechno důsledky toho, že politické strany nezvládly svou roli v tom smyslu, že si ulomili, že si ukousli větší díl toho koláče, než by si zasloužili. Tím můžeme opustit meziválečné období a přejít k tomu poválečnému, o kterém jsem se už zčásti zmiňoval v několika náznacích. Tou poválečnou ústavou je ústava 9. května z roku 1948. Když bychom si ji četli, tak zjistíme, že vlastně není tak strašná na to, že byla přijata už po 25. únoru. Ten důvod, proč není tak strašná, je v tom, že do značné míry byla vydiskutována ještě před únorem v rámci debat Národní fronty, pak se některé věci změnily, ale už nebyly fatální. Takže když si čteme ústavu z 9. května, tak vidíme evidentní návaznost na ústavní listinu z roku 1920, je tam spousta věcí převzatých, včetně doslovných formulací. Vidíme určité modifikace, které jsou zkrátka dány tím, že čas oponou trhnul. Meziválečné Československo je jednotné, unitární, vychází z toho, že existuje nějaký československý národ.
Něco takového bylo po Slovenském národním povstání už nadále neudržitelné, že Slováci se přestali cítit, pakliže se vůbec kdy cítili součástí jednotného československého národa. Takže to, co je příznačné v tom zvláštním ústavně politickém vývoji po roce 1945, je poskytování asymetrického zvláštního prostoru pro slovenský národ, takže aniž by vznikly nějaké orgány české, tak vznikly orgány slovenské, v jisté míře autonomní, v jisté míře podřízené těm centrálním pražským. Jednak Slovenská národní rada jako určitý zemský regionální národní kvaziparlament, chcete-li, a jednak sbor pověřenců jako výkonný orgán té Slovenské národní rady, sbor pověřenců jeho šéfem byl Gustáv Husák, nám dobře známý. Takže to je první odlišnost, to znamená postavení slovenských orgánů, které bychom v tom meziválečném období nenašli. Další odlišnost se týká koncepce katalogu lidských práv. Za první republiky, když vznikala ta část o občanských a politických právech, tak v zásadě nevyvolávaly spory právo jako typu na život nebo práva související se shromažďováním, s projevem a tak dále. Ta debata byla úplně uhranutá menšinovou tematikou. To znamená, jaké postavení mají mít národnostní menšiny. Bude Československo státem národním, státem Čechoslováků, nebo státem národnostním, ve kterém v zásadě se vychází z toho, že nikdo nemá většinu. Bude Československo spíše Švýcarskem, anebo něčím jiným. Tahle debata po roce 1945 už neměla žádný význam, protože z podstatné části se ta hlavní menšina německá na tom území už nenacházela, takže se vlastně trošku změnila optika. Takže to, co se s tím katalogem dělalo, bylo to, že převzal určité prvky ze stalinské ústavy z roku 1936, a to hospodářská a sociální práva. Ta bychom v roce 1920 v ústavě nenašli, od roku 1948 je tam už vidíme. Současně je to ústava, ve které už není dvoukomorový parlament, protože Senát fakticky zanikl v roce 1938, kdy se před Vánoci sešel. To poslední, co najdeme ve stenozáznamech, je, že tedy ten předsedající schůze přeje všem pěkné svátky, s tím, že se zase uvidíme. A už jsme se neviděli, Senát se už nesešel a krátce po vzniku protektorátu byly obě komory Národního shromáždění rozpuštěny prezidentem Háchou, aby nebyly zneužity v zásadě k nějakým německým plánům, tak se odstranili a Senát už v zásadě do života povolán nebyl. A současně už nenajdeme v ústavě ústavní soud. Senáty, ústavní soud v tom meziválečném Československu se vlastně neukázaly být institucemi příliš úspěšnými. Ústavní soud byl relativně slabý a navíc ignorovaný. Senát měl tu nevýhodu, že byl vlastně koncipován jako kopie poslanecké sněmovny. Stejný volební systém, volí se ve stejnou dobu, volí se pod vlivem téže nálady. Sice obě komory měly odlišné volební období, 6 let do poslanecké sněmovny a 8 let do senátu, což původně znamenalo očekávání, že vznikne nějaká zvláštnost, svébytnost senátu, který bude volen někdy jindy a může být v zásadě aktuálnějším výrazem toho, jak si stojí voličské preference, ale tím, že se vládě nechtělo čelit riziku, že bude muset spolupracovat se dvěma odlišně složenými komorami, tak v zásadě tlačila úspěšně na prezidenta Masaryka, aby kdykoliv se konají volby do poslanecké sněmovny, konaly se i volby do senátu. A vezmeme-li současně v potaz, že jak senát, tak sněmovna byly ovládány velmi silnou stranickou disciplinou, tak pak se tady vlastně nestalo nic zvláštního. Ne, že by senát během těch 18 let své existence nepracoval, to on podával řadu výkonů, ale že by nějakým významným způsobem zasahoval do politiky nebo že by si výrazným způsobem získal přízeň veřejnosti, to se tedy říci nedá. Takže v zásadě obě dvě ty instituce, ústavní soud i senát, trošku trpěly tím, jak byly nastaveny. Ne proto, že by byly z podstaty špatné, ale prostě proto, že se v té ústavní listině neobjevily v úplně ideálním světle. Každopádně jejich odstranění v zásadě znamená, že ten ústavní systém, založený ústavou z 9. května, ve větší míře
eliminuje kontroly, vyvážení, pojistky moci, ve větší míře koncentruje moc v těch klasických orgánech, jako je Národní shromáždění, jednokomorové Národní shromáždění a vláda, které ve spojení v zásadě mohou dělat cokoliv chtějí. To, co je nicméně pro tu ústavu z 9. května nejpodstatnější, zase není to, co v ní je, ale zase je ten kontext. Jestliže máme pocit, že smyslem, účelem ústav je jednak generovat, vytvářet veřejnou moc, ale zejména omezovat veřejnou moc, tak tenhle účel ústava 9. května vůbec nenaplnila. Ona vlastně byla připravována, jak už jsem naznačil, před únorem 48, tedy byla připravována pro tu uzavřenou, takovou zvláštní pluralitu Národní fronty toho období 46-48, nebyla připravována na situaci, kdy veškerou moc soustředí ve svých rukou komunistická strana, respektive její nejvyšší vedení. Důsledkem toho se potom stalo to, že ta ústava postupně přechází z pólu, jemu se říká reálná ústava, reálně působí, reálně omezuje, k pólu, jemu se říká fiktivní. My sice máme ústavu, ale nikdo nevěří tomu, že se jí vlastně ta moc řídí. Ta moc ústavu má, protože každý stát má nějakou ústavu, velmi často se tou ústavou chlubí, ale má ji tak jenom ve výkladní skříni. V první půlce 20. století dokonalou ukázkou něčeho takového byla právě ta už připomenutá stalinská ústava z roku 1936, která vyvolávala nadšení po celém světě, zejména v levicových kruzích, a byla předhazována tím pravicovým politickým reprezentacím jakožto definitivní argument, mající uzavřít jejich kritiku Sovětského svazu. Co je na Sovětském svazu strašného či nepěkného, když má takovouhle úžasnou ústavu? To je vlastně podstata toho argumentu. Ta ústava asi byla pěkná, každopádně byla zcela ignorovaná. Byla vyhlášena v roce 36 a rok 36 je rokem začátku monster procesů. Ty monster procesy samozřejmě nebyly v souladu s tou ústavou, ale nikoho nenapadlo, že by zrovna tohle byl nějaký problém na těch monster procesech, na tom masivním vyvražďování sovětské opozice, ať už skutečné, anebo tedy v ještě větší míře domnělé. A to je vlastně osud květnové ústavy z roku 1948. Ona se stává textem na papíře. Za jejího působení, které končí rokem 1960, vlastně probíhají všechny ty hrůzy v té nejrepresivnější, nejkrutější fázi sovětského režimu, které ona nepředjímá, ale tak jim nijak nebrání, protože je to jenom kus papíru, kterého si ta moc vůbec nevšímá. V tomhle ohledu návrat k jistému zreálnění paradoxně představuje ústava socialistická, ústava z roku 1960. Ústava, která bývá v našem ústavním vývoji kritizována kvůli tomu, že má nedbalý jazyk, kvůli tomu, že nadmíru používá toho, čemu se říká kaučuková nebo gumová ustanovení, používá odkazy. Takže vy, když čtete lidskoprávní katalog, tak si sice můžete udělat nějaký obrázek o tom, že je tam zaručeno nějaké právo, nicméně odkazem je obsah toho práva převeden na zákon a ještě o kus dál je odkazem převeden na vyhlášku. Takže to, co vlastně znamená to právo XY, se nakonec dočtete v nějaké vyhlášce a ne v té ústavě a ani ta vyhláška nemusí samozřejmě tu represivní moc nějak zajímat. Navíc se vlastně mění u toho lidskoprávního katalogu koncepce. To už nejsou práva, kterých může využít jednotlivec proti moci nebo jednotlivec proti společnosti, ale to jsou práva, kterých se má těšit jednotlivec jako platný člen společnosti a mají být využívána k rozvoji té společnosti. Takže najednou už to nejsou prostory ochrany toho jednotlivce, ale vlastně to funguje úplně opačně. Z hlediska organizace moci tady opouštíme ty náznaky dělby moci, které u nás byly zavedeny tedy v tom roce 1919-1920, opouštíme byť na papíře platformu parlamentní formy vlády a vracíme se k tomu modelu vlády shromáždění, k tomu modelu jednoty moci, který jsme viděli v tom krátkém období od podzimu 1918 do jara 1919. Je tady
jediný přímo volený orgán, Národní shromáždění, a to Národní shromáždění není jenom držitelem zákonodárné moci, ale nově je nejvyšším orgánem státní moci a ono všechny ostatní volí, a nebo když je nevolí, tak ty ostatní ústavní orgány mu alespoň odpovídají, skládají účty, jsou odvolatelné a tak dále a tak podobně. Platí to pochopitelně na papíře, protože ve skutečnosti veškerá moc není v Národním shromáždění, ve vládě nebo u prezidenta, ale veškerá moc je v předsednictvu ústředního výboru KSČ, což ostatně platí už od toho roku 1948. Proč tedy říkám, že je to zreálnění? Zreálnění je to z toho důvodu, že se v té ústavě objevuje článek 4 a ten článek 4 upravuje vedoucí úlohu strany. To je neobvyklé, stejně jako vlastně ta ústava sama byla neobvyklá, protože to je první ústava na světě, která deklaruje, že v nějaké zemi socialismus zvítězil. V Sovětském svazu socialismus zvítězil podle Brežněvovské ústavy až v roce 1977, u nás už v roce 60. A současně se tady prvně objevuje to ustanovení, že totiž vedoucí silou ve společnosti je komunistická strana Československá, a pak to nějak pokračuje. Jinými slovy, pak je už v celku jedno, co je v té ústavě dále napsáno, protože podstatné je, že vedoucí úlohou je komunistická strana a to, co komunistická strana chce, to je vlastně ústavní. A podle tohohle vzoru článku 4 se potom obdobná ustanovení objevují v Mongolsku, v Jugoslávii, v Polsku a zase to pokračuje dál. Takže i když by v té ústavě nebylo nic jiného než ten článek 4, tak to je vlastně to nalití čistého vína. Že takhle to vlastně je, takhle ta moc funguje. Pokud bych se měl věnovat ještě určité jednotlivosti, tak by to byla proměna postavení prezidenta republiky. Od roku 1919 byl prezident republiky neodpovědný, což současně znamenalo, že musel být někdo, kdo přejímal odpovědnost za jeho kroky, akty, rozhodnutí, a to byla vláda. Všechny úkony vloci vládní a výkonné prezidenta republiky ke své platnosti vyžadovaly kontrasignaci vlády. A v odborné literatuře se vedly spory, co to vlastně znamená. Jestli to znamená, že prezident republiky rozhodne, a když vláda kývne, je to platné, a nebo jestli to ve skutečnosti znamená, že když prezident je neodpovědný a vláda je odpovědná, tak ve skutečnosti prezident spíše plní vůli vlády. Ty debaty byly nicméně trošku limitovány tím, že prezidentem republiky je Tomáš Garrigue Masaryk a Edvard Beneš, oba lidé s mimořádně silnou osobní autoritou, jimž vláda či vlády ponechávali značný prostor diskrece. Ale co vlastně znamená to, že je prezident republiky neodpovědný, jsme si na nich asi nemohli úplně přesně osahat. Po roce 1948 už to nemá žádný význam z těch důvodů, o kterých jsem mluvil, že vlastně ten ústavní systém ve skutečnosti nefunguje jinak než na papíře. V roce 1960, kdy je prezidentem Antonín Novotný, se tahle konstrukce neodpovědného prezidenta nahrazuje konstrukcí odpovědného prezidenta. A pak, když prezident odpovídá, no tak pak tam nemusí být ta kontrasignace, nemusí tam být ten spolupodpis, nemusí tam být ten dozor vlády. Co to přesně znamenalo, nebylo jasné, protože v ústavě nebylo napsáno nic jiného, než je prezident odpovědný. Velmi pravděpodobně by to asi znamenalo, že by teoreticky vzato mohl být odvolatelný Národním shromážděním, ale nikdy to nebylo testováno. Když Antonín Novotný ztratil na začátku roku 68 důvěru strany, tak skončil. Ludvík Svoboda skončil takovou zvláštní formou změny ústavy, která stanovila, že pokud je prezident republiky 6 měsíců nespůsobilý vykonávat svůj úřad, což on byl, protože pokud se nemýlím, ležel na Bulovce, už toho o sobě příliš mnoho nevěděl, tak se ten úřad uvolnil a tím pádem v roce 75 mohl být zvolen Gustáv Husák prezidentem republiky. A Václav Havel odstoupil v létě 1992 v důsledku nezvolení pro další volební období. Takže co přesně znamenala ta odpovědnost, to nevíme přesně, ale každopádně se tenhle komponent zase objevil v české ústavě. Protože když bychom se podívali do toho katalogu prezidentského, tak po obsahové stránce platí to, co jsem už říkal, že se od toho roku 1919 příliš nemění,
ale on je toho času odlišený nebo rozdělený do dvou článků, do článku 62 a článku 63. A v tom jednom jsou ty klasické prezidentské, vyžadující kontrasignaci vládou, a v tom druhém jsou kompetence, které nevyžadují kontrasignaci vládou, a to je vlastně dědictví té kombinované tradice meziválečného Československa a socialistické ústavy. Ale to je jenom v závorce. Federalizace v roce 68-69, tu je možné spojit jenom s jednou poznámkou. Československo patří mezi takzvané socialistické federace, podobně jako Sovětský svaz, podobně jako Jugoslávie, tedy federace, které jsou založeny primárně na tom, že nejde o svazek území, ale o svazek národů. Jsou to tedy taky takzvané národní či národnostní federace. A tyhle federace mají tu výhodu, že se s nimi experimentuje v té části světa, kde fungují ty fiktivní ústavy. Jinými slovy, do ústav můžete napsat, co chcete, protože se těmi ústavami nikdo neřídí. Ve chvíli, kdy to všechno funguje na bázi jednomyslného hlasování, můžete vymyslet velmi komplikovaný systém rozhodování, který chrání všechny možné zájmy, všechny možné národy, všechny možné národnosti. Dokud je naživu Tito v Jugoslávii, dokud existuje vnější řízení federálního shromáždění komunistickou stranou, do té doby to funguje, protože se všechno odhlasuje jednomyslně. Ve chvíli, kdy nicméně odstraníte ten prvek vnějšího řízení, tedy změníte kontext, a ty ústavy najednou z té fiktivní fáze se dostávají do fáze reálné, tak ten jejich komplikovaný mechanismus rozhodování, v našem případě takzvaný zákaz majorizace a tak dále a tak podobně, může vést k tomu, že se to všechno zadrhne. A to je právě příklad Československa na počátku 90. let, kde vznikly spory mezi Čechy a Slováky a díky sporům mezi Čechy a Slováky se ten komplikovaný mechanismus rozhodování federálního shromáždění, které bylo založeno právě na tom, že mezi Čechy a Slováky nejsou žádné problémy, tak se to zkrátka zadrhlo. A vzniklo něco, čemu se říkalo paralyzovaný bikameralismus, a tahle zkušenost zase výrazným způsobem ovlivnila vytváření české ústavy. Že když se v roce 1992 vedly spory o dvoukomorový parlament, byly tady vlastně dvě zkušenosti. Ta první zkušenost je meziválečná. Když jsou ty dvě komory stejně složené, když jedna je kopií druhé, tak to nefunguje, nepotřebujete ji. Ta nová zkušenost, když jsou ty komory odlišné a stejně silné, tak to zase nefunguje, protože je to paralýza moci. Takže chcete-li dvoukomorový parlament, musíte ho vymyslet tak, aby ty komory pokud možno nebyly stejné, aby byly odlišné a pak mezi sebou mohou nějak fungovat, nějak interagovat. Ale současně se musíte pojistit pro případ, že by byly tak odlišné, že nebudou nacházet schodu, a musíte tedy stanovit pravidlo, kdy ta jedna prosadí svou vůli všude tam, kde jde o běžná pravidla vládnutí, kde jde o plnění programu vlády, respektive té sněmovní většiny. A jenom tam, kde už nejde o běžné vládnutí, ale jde o nějaké pilíře stability, jako je ústavní systém, jako je volební systém, tak tam, ať je ta druhá komora tak silná jako první, aby se zkrátka museli domluvit dvě většiny. To je v zásadě to ponaučení pro koncepci dvoukomorového parlamentu, které jsme si přinesli. Pokud jde o polistopadové změny, tak tam se zmíním jenom o dvou věcech. To byla velká série ústavních zákonů, které spočívají v tom, že se právě ruší vedoucí úloha komunistické strany, že se ruší marxismus-leninismus jako oficiální světonázor, že se zavádí soukromé vlastnictví a tak dále. Ale ze všech těchto ústavních změn je třeba vypíchnout jako nejdůležitější v roce 1991 přijetí listiny základních práv a svobod, a to je právě ta, se kterou my žijeme dodnes. Poslední krátký tematický okruh, to je vlastně naše ústava. V roce 92 bylo na sepsání ústavy poměrně málo času, tudíž se hledala nějaká odpomoc, a ta odpomoc se našla v tom, že za vzor byla zvolena ústavní listina z roku 1920. To je něco osvědčeného, to je kýženého, to se těší právě té pověsti mýtu, to je ta mýtická ideální, tak z ní vyjdeme. To se také stalo,
a k tomu byly přičiněny určité posuny. Například, jak už jsem říkal, v ústavní listině nenajdete žádné zvláštní zmínky o předsedovi vlády, zatímco v té české ústavě pod vlivem německé ústavy je postavení předsedy vlády výrazně zesíleno. A to je právě ten důvod, proč se vlastně nemůžeme odvolávat na československé zkušenosti eventuální interakce prezident-předseda vlády, protože je tady úplně jiný ústavní prostor. Tedy český předseda vlády je papírově silný, ale musí chtít být silnými fakticky, respektive musí být schopen být fakticky silným, v tomu samozřejmě ústava nepomůže. Jiná odchylka je právě v té koncepci dvoukomorového parlamentu. Děláme všechno pro to, aby druhá komora byla jiná než komora první. A to jsou ta odlišná volební období, to je ta nerozpustitelnost, to jsou odlišné volební systémy a tak dále. Máme tady ústavní soud, ale už ne ten neúspěšný meziválečný, ale zase ústavní soud německého typu s velmi rozsáhlými kompetencemi, který z hlediska ustavování je ovlivněný americkým vzorem prezident republiky při souhlasu Senátu. Podobně jako za první republiky i vznik české ústavy byl provázen určitými spory, týkaly se o to, jakou podobu má mít katalog lidských práv. ODS, respektive ta pravicová vládní koalice, nebyla úplně nakloněna převzetí hospodářských a sociálních práv, měla za to, že je to něco na způsob zaplevelení lidskoprávního katalogu. Jiný spor se týkal právě struktury dvoukomorového parlamentu, další spor se týkal toho, jestli Česká republika má mít zemské nebo krajské uspořádání a našli bychom ještě několik ožehavých témat. Nicméně podobně jako za první republiky, tady existovala silná vůle přijmout ústavu, když ne většinově, tak alespoň masivní většinou. Takže vlastně všechny ty sporné otázky se buď řešily kompromisem, anebo se prostě odsunuly. S tím, že se vyřeší dodatečně, což byl právě případ zemského, respektive krajského uspořádání, které se dořešilo v roce 1997. Podíváme-li se na to období, kdy s ústavou žijeme, což je vlastně už 27 let, tak zjišťujeme, že spousta věcí se dodělala dodatečně, dodatečně se ustavil Senát, dodatečně se ustavil Nejvyšší správní soud, byly přijaty prováděcí zákony, v různých praktických zatěžkávacích zkouškách se třeba ozřejmily vztahy mezi komorami, které ne vždycky čteteli si jenom ústavu, jsou úplně zřejmé. Právě tohleto usazování, konsolidování významu ústavy potom dokresluje, ilustruje význam toho, proč jsou důležité ústavní zvyklosti, respektive ústavní konvence. Smyslem tohohle institutu, který má anglosaský původ, ale je v zásadě celosvětově rozšířený, takže to není nic, co bychom si nutně museli spojovat jenom s Velkou Británií. Smyslem tohohle institutu je vlastně to, abychom se nemuseli znovu a znovu přijít o význam ústavního textu, protože vlastně do toho textu promítáme to, jak jsme ho už v minulosti interpretovali. Ten text přestává být jenom tím, co je napsáno na papíře, ale je to, co je napsáno na papíře, plus praxe. A díky tomu se vlastně mají zužovat prostory neshody. Nemusíme se znovu přijít, co může prezident republiky ve vztahu k vládě, co může předseda vlády ve vztahu k prezidentovi, protože jsme si to už xkrát řekli. Když tedy někdo odmítá myšlenku ústavních konvencí či ústavních zvyklostí, tak se vlastně staví proti téhle ideji postupného zmenšování nejistoty, kteréžto je opakem své vole. Pokud někdo stojí o své volný výkon moci, tak mu v tom ústavní konvence samozřejmě brání. Točím se kolem prezidenta republiky a točím se kolem něj úmyslně, protože přestože prezident republiky není vlastně instituce z hlediska fungování České republiky nejpodstatnější, tak téměř všechny spory, které vedeme o to, co znamená v ústavě, se týkají prezidenta republiky. V menší míře Václava Havla, respektive v relativně malé míře Václava Havla, v mnohem větší míře Václava Klause a tedy extrémní míře Miloše Zemana. Že je to vlastně až jako smutné, kolik energie ten neúplně nejdůležitější úřad, neúplně nejdůležitější orgán pohlcuje. No končím tím, čím jsem začal a na čem různě upozorňoval.
Pro fungování ústavního systému není vždycky nejpodstatnější to, co se dočtete v ústavě, ale je to ten kontext. Kontext politických stran. Kolik jich je, jak jsou disciplinované, o čím vlastně jde. Hledají politické strany obecné dobro, anebo jim jde o to přihrát blízkým osobám veřejné zakázky, přisát se na veřejné rozpočty, vylepšit podnikatelské výsledky svého zakladatele či majitele, poškodit podnikatelské výsledky oponentů. Oč vlastně jde politickým stranám? Jsou zázemím pro kmotry, anebo jsou prostorem pro aktivní občany? To je velmi podstatná věc. Skorem podstatnější než to, jak jsou vlastně politické strany zabydleny v různých institucích. Protože systém dělby moci samozřejmě funguje jinak, než když ve všech orgánech moci sedí jedna strana, anebo když v různých orgánech sedí různé strany. Také jde o to, nakolik jsou ty strany vnitřně demokratické. Pakliže máte tu původní stranu Tomia Okamury Úsvit, která měla 9 členů a měla vymyšlené stanovy tak, že se vlastně proti tomu předsedovi dá toho poměrně málo co dělat. Nakonec se ukázalo, že to nakonec zase nestačilo a pan Okamura o tu stranu přišel. Tak máte 9 členů politické strany, která má asi 12 nebo 14 poslanců. No tak jde o to, jestli v těch 9 lidech tu vnitrostranickou demokracii úplně pěstujete. Dostatečnou míru názorové otevřenosti a tak dále a tak podobně. Takže jaké vlastně politické strany? A ta druhá proměna, to je to, čím jsem začal, jací lidé. Max Weber, velká postava sociologie, politologie, taky ekonomie, když končil svoji životní cestu, která současně znamenala začátek existence Výmarské republiky, tak když končil tu svoji životní cestu, což v tu chvíli ještě úplně nevěděl, tak adresoval mladým studentům, mladým Němcům, kteří vstupovali právě do té éry Demokratické republiky Německa v roce 1919, přednášku, která se jmenuje Politika jako povolání. A v té politice jako povolání mimo jiné rozlišil, dosti často citovaný, model žití pro politiku a žití z politiky. Je politika řemeslem, kterým se živím, anebo je politika prostorem, aktivitou, kterou dávám najevo svůj pohled na svět, svoji odpovědnost za to, jak žiju já, jak žijí mý bližní, jak se svět bude rozvíjet. Jsou tedy v české politice spíše ti, kteří žijí z politiky, nebo ti, kteří žijí pro politiku? Nakolik jsou to lidé inteligentní, vzdělaní, charakterní? To, co je mimořádně negativní, ale není to jenom případ unikátní České republiky, je míra nedůvěry, která v demokracii vůči politikům existuje. Přitom to jsou politici, které my sami si vybíráme, a navzdory tomu jim nevěříme. Zatímco autoritářské systémy, s kým vcelku snadno dokáží žít, pro demokracii je to bizarní, protože je založena na myšlence sebevlády. My si vládneme jejich prostřednictvím, proto si je vybíráme, ale my jim nevěříme. Zdá se, že se to láme mezi komunální a celostátní politikou někde. Je to třeba případ pana poslance Farského, který byl velmi oblíbeným komunálním politikem v Semilech, ale když ho jeho vlastní voliči vyslali do sněmovny, tak ti jeho vlastní voliči, kteří ho vyslali do sněmovny, ho začali méně respektovat, protože už to není ten komunální náš místní, ale už je to ten onen, který je součástí té centrální žumpy. Výsledkem toho je, a to už je unikátní rys české politiky, mimořádně vysoká důvěra v úřednické vlády. O vládě stačí říci, že je úřednická a má 70% důvěry, zatímco politická vláda je ráda, když je někde na třetině. Přičemž ti členové úřednické vlády se nikomu neodpovídají, zejména pak se neodpovídají voličům. Můžou to být mnohem větší, můžou to být dokonalí darebáci, ale jsou součástí úřednické vlády, což jako kdyby jim poskytovalo imunitu před tím darebáctvím. Zkrátka, na mnohé stačí to, co si do ústavy napíšeme, na mnohé to nicméně nestačí. Takže
osud jednoho každého ústavního systému, ať chceme nebo nechceme, nespočívá jenom v těch institucích a pravidlech, ale spočívá i v lidech, a to nejenom v těch, kteří jsou ve funkcích, ale i v nás, kteří je do těch funkcí vysíláme, v nás, jimž jsou z výkonu těch funkcí odpovědní. To je všechno, děkuji vám. Já jsem mluvil mnohem déle, než jsem myslel, a to je v zásadě běžné, takže se vám za to sice omlouvám, ale jsem s tím za sebe srozuměný, protože to bylo po XT. Ale každopádně zbývá nám nějakých, řekl bych, 11, možná 12 minut, takže chcete-li něco říci, protože se na něco chcete zeptat, nebo chcete vyjádřit nějaký názor souhlasný, nesouhlasný, zkrátka říci cokoliv, tak myslím, že máme ještě malou chvíli čas, ale nikoho samozřejmě nenutí. Ano, tady vidím. No, Jiří Zajíc, Eli, k tomu mimořádně zajímavému příspěvku, co jsme teď slyšeli, bych měl dotazů spousta. První se týká, vy jste zmínil skoro v závěru, že jde o to, jestli těm politikům jde také o obecné dobro nebo o něco jiného. Koncept obecného dobra, který je úplně zásadní koncept třeba křesťanského sociálního učení, byl od počátku 90. let u nás naprosto zesměšňován, zejména Václavem Klausem. A teď mě zajímá, jestli si myslíte, že ústavní soud je instituce, která může nějakým způsobem brát v potaz právě tento úplně základní princip vlastně politického učení od Aristotela. Jak to vidíte? Já jsem asi nechtěl použít toho pojmu jako terminus technicus, ale řekněme jako jednu z variant zamýšlení se nad obecným zájmem, veřejným zájmem, zkrátka nad individuálním zájmem. A ve chvíli, kdy se posouváme do těch kategorií, jako je obecný či veřejný zájem, tak to už je evidentně něco, co je právníkům, včetně právníků na ústavním soudu, bližší, než když bychom ho chtěli uložit do těch kategorií, řekněme, do těch kategorií filozofických. Podstatné pro mě nicméně je, že na rozdíl od Margaret Thatcherové bych řekl, že existuje společnost, že nejsou jenom jednotlivci, a to je podle mě něco, co je společné všem těm pojmům obecné dobro, obecný zájem, veřejný zájem, aniž bychom je nutně museli nějak, aniž bychom je museli nějak pečlivěji klasifikovat. Takže ve chvíli, kdy je zřejmé, že jsou nejenom jednotlivci, ale i nějaké vazby mezi nimi, ať už to jsou nějaká přirozená společenství, anebo teda mechaničtěji vnímaná společnost, tak pak je samozřejmě zřejmé, že i tato společenství, že i společnost můžou mít nějaké zájmy, k nimž je možné se vztahovat, a to je pak už evidentně něco, kde se může ústavní soud najít. Protože jinak by musel řešit čistě a pouze agendu, kdy měříte práva jednoho a práva druhého, a takhle se teda jako v životě společnosti moc daleko nedostanete. Takže netvrdím, že ústavní soud je primární instituce pro tuhle agendu, protože ji považuji za politickou, vytváření politiky, politického společenství právě na základě těchto obrazů či pojmů, ale rozhodně není ústavní soud institucí, která by z toho měla být úplně eliminována. Ta druhá otázka, přijde mi strategická propojití práva. V zásadě v tom evropském kontextu se prosadily dvě takové koncepce. Jedna přirozenoprávní, která vychází z toho, že právo by přece jenom nějakým způsobem mělo respektovat spravedlnost. A druhá vlastně toho práva, které se chápe jenom jako to, co je napsáno. Mně se aspoň jeví, že v České republice je ústavní soud tou zvlášť důležitou institucí pro to, aby se to přihlíželo přece jenom i k těm přirozenoprávním hlediskům. Jak vy to vidíte? S tím souhlasím, byť si myslím, že už je to zřetelně lepší než v 90. letech. Že v 90. letech, když bychom se dívali po prostředí obecného soudnictví, tak vůči němu se ústavní soud zřetelně vyhrazoval právě v tomhle, o čem vy mluvíte.
On sám v řadě svých nálezů obecným soudům vytýkal přehnaný nebo přepjatý formalismus, je ta formulace přepjatý formalismus, to znamená lpění na doslovném výkladu zákona a má pocit, že s tímhletím daleko nedojdeme, že je podstatné to, čemu říká pod vlivem německé doktríny prozařování celého právního řádu ústavou, respektive ústavními principy. Takže ono nejde jenom o to, jestli máme ústavní soud a jaký je, byť je velmi podstatné, že ten první ústavní soud byl z části složen z emigrantů, z části byl složen z politických vězňů, byl zkrátka složen z lidí, kteří před tím rokem 89 nebyli tak úplně v kurzu a tenhle výrazný osobní příběh, tenhle výrazný étos se do té judikatury výrazně promítal, ale jde o to, co vlastně ti soudci byli z toho psaného práva schopni vyčíst. Nejde zkrátka jenom o to, že pracujete s nějakou blíže nespecifikovanou spravedlností, ale jde o to, že máte listinu základních práv a svobod, která sama má přirozeno právní východisko, protože pracuje s konceptem lidské důstojnosti. Na přirozená práva člověka se odvolává. Máte-li ústavu, ve které je předepsaný slib soudce ústavního soudu, ve kterých se mluví o přirozených právech člověka a občana, tak máte zkrátka v tom právním řádu přímo normativní vodítka, s nimiž můžete pracovat, chcete-li. A to je něco, co tomu světu obecné justice tehdy nebylo úplně blízké. Dnes už je to jiné, protože máme za sebou zase těch 26 let, kdy ústavní soud soustavně chrlí další a další nálezy. Máme generační obměnu, a ať už si myslíme tedy o našich právnických fakultách, co chceme, tak přeci jenom se asi tím, co učí a jak to učí, trochu liší od toho předlistopadového světa. Čímž neříkám, že ústavní soud přestal být významný, to jistě ne, ale chci říci, že už to není sám voják v poli, jako v těch 90. letech byl. Jo? Takže myslím si, že nejde jenom o to, že musíte proti psanému právu stavět spravedlnost jako nějaké dvě oddělené entity, ale že v rámci toho psaného práva samotného můžete ten hodnotový přístup, který vy naznačujete rozvíjet také. Dobrý den, Tomáš Klíč. Já mám teď před sebou text ústavy a článek 10 říká vyhlášené mezinárodní smlouvy, k jejíž ratifikaci dal parlament souhlas a jimiž je Česká republika vázána, jsou součástí právního řádu. Stanovili mezinárodní smlouva něco jiného než zákon, použije se mezinárodní smlouva. Čili tedy veliký dopad mezinárodních smluv na uplatňování zákona v naší republice je chráněn ústavou. Protože se v tom moc nepohybuju, zeptám se vás, jak je chráněno to, aby ta mezinárodní smlouva vlastně nepodryla tu ústavu samotnou, kterou má být náš právní řád prozařován. Tahle formulace, o které mluvíte, je formulace, která se ocitla v ústavě v roce 2001 v rámci takzvané euronovely ústavy, kterou byla připravována Česká republika na vstup do Evropské unie. Předtím tam byla formulace trošku odlišná, týkala se pouze specifické kategorie lidskoprávních smluv, které měly mít přednost před zákonem. Tak jsou to všechny ty smlouvy takzvaného prezidentského typu, všechny jsou součástí právního řádu, mají přednost před zákonem, ale nikoli před ústavou. Po technické stránce je to zajištěno tak, ale to se teda využívá pramálo. Součástí ratifikačního procesu, tedy předtím, než prezident republiky ratifikuje mezinárodní smlouvu, je možnost přezkoumat ji před ústavním soudem, co do jejího souladu s ústavním pořádkem. Tuhle možnost mají komory parlamentu, mají to menšiny v obou parlamentních komorách a mají prezident republiky sám. Stalo se to každopádně pouze jedinkrát ve vztahu k Lisabonské smlouvě, což bylo velké politicky citlivé téma, a Lisabonská smlouva byla před ústavním soudem přezkoumávána dvakrát. V obou případech bylo konstatováno, že není tady nesoulad mezi ní a ústavním pořádkem, ale jindy se to neděje. Jestli se to neděje proto, že nikdo nevznáší tu pochybnost, že by obsah nějaké smlouvy mohl být protiústavní na základě zralé úvahy, anebo proto, že nevznáší tu pochybnost, protože tu zralou úvahu neprovádí, to nemohu říci. Ale každopádně mezinárodní smlouvy jsou spíš, nechci říci na jedno brdo nebo podle jednoho kopita, ale velmi zřídka si vymykají nějakému zavedenému typu,
a tudíž velmi zřídka asi může vzniknout ta pochybnost, že tím, že je to něco nového a jiného, tak by to mohlo nějak vybočit. Ale každopádně, když by se to nepřezkoumalo a vznikla ta pochybnost o vztahu mezi smlouvou a ústavou dodatečně, tak to prostě budete řešit v těch konkrétních kauzách, které byste řešil vy nebo někdo jiný, a s tím, že je otevřená nakonec cesta ústavní stížnosti k ústavnímu soudu. A ve chvíli, kdy se to dostane k ústavnímu soudu, tak ten by se autoritativně vyslovil tak, jestli ta mezinárodní smlouva je harmonizovatelná, souladná s ústavním pořádkem, anebo není. A v zásadě by tedy asi nařídil, že ta smlouva je neaplikovatelná právě, protože musí ustoupit tomu nadřazenému ústavnímu pravidlu. Dotaz? Vladimír Schindler, já bych se vás chtěl zeptat, jaký je váš názor na to, jak vlastně v posledních letech pan prezident zaměstnává ústavní soud. Děkuju. No, pan prezident ústavní soud popravdě řečeno příliš nezaměstnává, a to vlastně v žádném ohledu, protože přestože je oprávněn navrhovat přezkum zákona co do jeho souladu s ústavním pořádkem, což třeba Václav Havel dělal velmi často, Václav Klaus už málo kdy, tak Miloš Zeman to udělal, pokud se nemýlím, pouze dvakrát. V jednom případě napadl služební zákon, a mám pocit, že napadl i zákon o střetu zájmů, ale tam už si popravdě řečeno nejsem teda úplně jistý, jestli to teda udělal nebo neudělal. Takže buď je to jeden nebo dva případy, což na to, že je prezidentem republiky už poměrně dlouho, není mnoho. Pakliže byste myslel, jak výkony prezidenta republiky zaměstnávají ústavní soud, tak tam se to taky asi nedá říci, protože ústavní soud by byl Milošem Zemanem zaměstnán tehdy, když by poslanecká sněmovna dala souhlas k ústavní žalobě Senátu, tak potom by se musel vypořádat s tím, nakolik prezident republiky je ústavním delikventem, jak ta ústavní žaloba tvrdila v celé řadě těch různých skutků. No a došel by k nějakému závěru. Jelikož ta ústavní žaloba k ústavnímu soudu nedoputovala, tak se k prezidentu republiky nijak vyjádřit nemohl. Takže odhlédneme-li od tohohle, tak potom už bývají jenom nějaké konkrétní výkony kompetencí, které k ústavnímu soudu doputují, a těch tam teda popravdě řečeno taky moc není. V zásadě tam byl pouze spor o nejmenování vysokoškolských profesorů, ten tam probublal, a to je tak asi všechno, víc si toho nevybavuju. Takže ne, že by z hlediska toho, co prezident republiky Miloš Zeman dělá, nebylo z hlediska ústavního práva co zkoumat, respektive kritizovat, ale to, že to můžu dělat já tady nebo někde jinde, neznamená, že má stejnou možnost ústavní soud, protože k ústavnímu soudu by to muselo doputovat nějakým řízením procesním, a to tam teda moc nedoputovává. Uviděli bychom v té kauze Peroutka, která je teda naprosto bizarní, no, ale no, takže ne, že by nebyl důvod, ale spíš není prostředek, možná ten procesní prostředek, aby se ústavní soud mohl s výkony prezidenta republiky popasovat. Je čtvrt na šest pryč, což je v zásadě znamení, že už tady nemám nejméně 2 minuty být, tak se vám omlouvám za to, že jsem vás okradl o 2 minuty vašeho času navíc. Každopádně ještě jednou děkuju za pozvání, mějte se pěkně.